Jo, Dugongu, najdeme ti bezpečný domov. Do zátoky se dostaneme přímo po vodě. Dívej, Mo, tamhle je nějaká loď. Asi se blíží k nám. A blíží se rychle. Měli bychom jí uhnout z cesty. Jedou za námi, Leo. Správce roky! Musím vás varovat, mladí správci. Říkal jsem, že Dugongové byli loveni pro maso a tuk. Ale zapomněl jsem vám říci, že jsou místa, kde se to děje stále. I když už je to přísně zakázané, takže buďte opatrní. To ne. Ti lidé na lodi asi viděli našeho Dugonga a chtějí ho chytit. Leo, střílejí na nás. Ale ne, táhnou nás k sobě. Loď je silnější než náš džíp. Hero! Co to Hero dělá? Možná, ano. Snaží se překousat pro nás. Dobrá práce, Hero. Jsme volní. Teď si naskoč zpátky a jedeme. Mám ho, Leo. Můžeme. Tak jo, teď si držte klobouky. Síť hodíme doma do popelnice. Jinak by se do ní zachytila zvířata. Skvělý nápad, Leo. Ale co máme hledat?